o princezně s dlouhým nosem. Byl jednou jeden král. Říkalo se o něm, že je nejchudší na celém světě. Když přišla jeho poslední chvilka, pravil, že jeho bohatství je zakopáno na zámecké zahradě pod jabloní. Jeho syn Přemek dal skutečně pod jabloní kopat a nehluboko pod zemí byla velká okovaná truhla. Když ji otevřeli, našli v ní menší truhlu. V té menší, ještě menší, až v té poslední, docela maličkou truhličku. Když tu otevřeli, našli v ní píšťalku, žíněný pásek, kousek pergamenu a pytlíček. Na pergamenu bylo napsáno, kdo do toho pytlíčku sáhne, vytáhne tolik peněz, kolik bude žádat. Kdo na tu píšťalku v nesnázi zapíská, tolik vojska mu přijde na pomoc, že ho nikdo nepřemůže. Kdo se tím páskem opásá, octne se tam, kde si bude přát. Byl to poklad nad všecky poklady a mladý král Přemek měl z něho velkou radost. Hned pomyslel na princeznu ze sousední říše, která jim pohrdla proto, že byl chudý. Umínil si, že ji vytrestá. Vypravil se k ní jedné neděle na návštěvu. Když přijel se svým průvodem na hrad, princezna ho jen chladně přivítala a dávala mu najevo, že o něho příliš nestojí. Přemek vytáhl při svačině z kapsy váček, sáhl do něho a vytáhl plnou hrst zlaťáků. Vybíral je tak dlouho, až jich byl plný stůl. Princezna nechtěla svým očím věřit. Jen jí bylo divné, jak do tak malého váčku se může tolik peněz vtěsnat. Tušila, že to je kouzelný váček a věděla, že ten, kdo se ho zmocní, bude nejbohatší na světě. Věděla, že Přemek je do ní zamilován. Na oko opětovala jeho náklonost a zamilovaný král byl na vrcholu blaha. Věřil, že si ho princezna vezme. Teď už mu nezáleželo, bude-li váček patřit jí nebo jemu, neboť doufal, že bude majetkem obou. Princezně nedalo mnoho práce, aby jí Přemek kouzelný váček daroval. Přemek poznal velmi brzy, že princezna měla především zájem o peníze, a ne o něho. Rozhodl se, že ji přesvědčí o své moci a síle a doufal, že si ho pak určitě vezme za manžela. Vzal kouzelnou píšťalku a pískal tak dlouho, dokud se prostor pod jeho hradem nezaplnil vojskem. Pak se postavil v čelo veliké armády a táhl do sousední říše. Obsadil princeznin hrad a chtěl dobít kouzelný váček. Dvořané i princezna se velmi poděsili. Když však princezna spatřila v čele vojska Přemka, spadl jí kámen ze srdce. Pozvala ho na hrad a vystrojila velkou hostinu. Opět předstírala náklonost a zamilovaně se tvářila. Dobře věděla, že Přemek by nikdy ve svém království tolik vojska nesehnal a umínila si, že na něm tajemství vyzví. Mnoho práce jí to nedalo a Přemek jí pověděl o zázračné píšťalce. Když ho požádala, aby jí píšťalku na chvíli půjčil, s radostí jí vyhověl. To však neměl mladý král dělat. Princezna začala na píšťalku pískat a ze všech konců se hrnula vojska k jejímu hradu a Přemkovi voje obklíčila. Mladý král se musel s hanbou vrátit domů. Bez kouzelného báčku
a bez píšťalky. Rozhodl se, že se princezně pomstí. Opásal se žíněným páskem a vyslovil přání být v princezníně ložnici. Sotva své přání zašeptal, už stál v blízkosti princeznína lůžka. Princezna tvrdě spala a Přemek prohledal celou ložnici, domnívaje se, že najde kouzelný váček i píšťalku. Marně však hledal. Pohřešované věci nenašel. Na neštěstí o židli zakopl a princezna se probudila. Ptala se ho, jak se mohl opovážit do její ložnice vkročit. Ihned věděla, kolik uhodilo, když spatřila na Přemkově těle nezvyklý žíněný pásek, bez váhání jej odepěla a Přemka z ložnice vyhnala. Mladý král musel s hanbou opustit princeznín hrad. Celou cestu šel pěšky, žízniv a hladov. Bloudil v hustých lesích, až se octl v údolí, kde stála hruška, obsypaná krásnými plody. Utrhl si hrušku, aby zahnal hlad. Sotva poslední sousto spolkl, cítil, že jeho nos roste a je stále větší a větší. Nakonec byl tak velký a těžký, že jej sotva unesl. Mladý král byl tím nešťastnější. Takhle se přece nemohl vrátit do hradu. Jak tak nešťasten čel, uviděl u lesní cesty studánku. Aspoň žízeň za ženu, pomyslel si a nabral si vody do dlaní. Sotva se vody napil, jeho ohromný nos zmizel a byl takový jako dříve. Přemkovi nyní uzrál plán pomsty. Vrátil se k hrušní a plody otrhal. Doma se převlékl do jiných šatů a také obličej pozměnil. Vrátil se pak do princeznína sídla a posadil se s krásnými hruškami u kostela. Když vycházela princezna se svým průvodem z kostela, její zrak padl na hrušky. Tak veliké a dužnaté plody se už dlouho neobjevily na jejím stole. Ani chvíli neváhala a koupila je pro sebe i pro dvorní dámy. Než došli do zámku, po cestě je snědli a nemohli si vynachválit jejich medovou chuť. Jaké však bylo jejich překvapení, když princezna a její průvodkyně se na sebe podívali. Všem vyrostl dlouhý nos, který se kymácel ze strany na stranu. Princezna i dvorní dámy byly z toho nešťastné. Žádný lékař však jim nedovedl poradit, jak se ohavného nosu zbavit. Ani černokněžníci, které princezna z celé říše svolala, si nevěděli s dlouhými nosy rady. Až jednoho dne se ohlásil na zámku zázračný doktor, který prý určitě zbaví princeznu a její dvorní dámy dlouhých nosů. Nikdo nepoznal v zázračném doktorovi přestrojeného Přemka, který nesl sebou spravedlivou vodu z lesní studánky. Dámy s princeznou Přemka obklopili a snažně ho prosili, aby je ohavných nosů zbavil. Přestrojený Přemek dal nejdříve napít dvorním dámám spravedlivé vody. A jejich ohavné nosy hned zmizely. Princezně dal napít vody obyčejné a jí velký nos zůstal. Dlouho princeznu trápil a k trpělivosti nabádal. Nejdříve musí prý odčinit všechno zlo, které napáchala, a pak možná bude voda účinkovat. Také věci, které nepoctivě nabyla, musí hned vrátit. Zde je všechno, co mě nepatřilo,
jen mi rychle vrať mou podobu. Už nikdy nebudu nepoctivá a nespravedlivá, hořekovala princezna. Lituješ-li doopravdy? Pokusím se tě uzdravit a dal jí napít spravedlivé vody. Ohromný nos z princezniny tváře se náhle ztratil. Přemek vzal svůj kouzelný pásek s píšťalkou a váčkem a vydal se na cestu k domovu. S proradnou princeznou se už nikdy v životě nesetkal.